Ahoj, já bych vás další pokračování ze série Icarus a našeho putování po různých misích, objevováním a proskoumáváním téhle oblasti Icarus. No, workshop dneska nebudeme skupovat, protože nemáme žádné exotikum. Já na rovinu říkám, že si na to zase nespomenu za chvilku. Vy mi to zase napíšete, ale je to zbytečný, protože na to vždycky zapomenu. No, vrhneme se na průzkum, uděláme zde úroveň duše průzkum, protože je to poslední z téhle, jak kdyby řekněme, první části a pak už je tady vodopád a vrháme se do druhé části těchhle průzkum. Já ty hardcore mapy nechám, možná jak uděláme tenhle postup, tak bychom zkusili nějakou hardcoreovou. Třeba tady toho predátora, to by teoreticky šlo. Uvidíme možná tady ten rozšířený průzkum. Každopádně, pojďme do toho, není na co čekat. Poskytovatel zkoumá tvorbu exotiky a požaduje podromláta blablabla z kanionu. Zřízené geostanice s třemi místech průzkumu na třech. Je tu Alfa a Zulu, no dobře. Průzkumu také zřízené centrální spouvací jednotky pro přenost na oběžnou dráhu. Můžete být nutná výstava plošin pro vyvýšení měřicích stanic do určité výšky z hlediska při mé viditelnosti. Blablabla, takže je také zřízení centrální spouvací jednotky pro přenos dat. Může být nutná výstavba plošin. 150 odměna, takže nic moc. Pojďme do toho. Co potřebujeme máme, můžeme jít. Klasika, 9 hodin ráno, Forest Biome, jak už snad jinak ani nemůže být. První, co udělejme, hodíme si sem vodu, kyslík, batoh. Super. Nesmíme někoho zklamat, je to jedno. Stejně jako všichni tady jsou po exotice jdou. Jejich výzkumem tým se domnívá, že mohou předpovědět, kde se tvoří, ale potřebuje víc geologických údajů. Super, potřebuje přímo viditelnost. Takže těží dřevo, dřevo, dřevo a dřevo. Aby jsme postavili případně nějaké plošiny. Tak. Ale zjistě jsou vyznačené mapy a jejich blízko se najde žistkové moduly. Bavou. Klasika. Ale bude to ještě lepší. Zvířata nemají naše technologie na lásce, takže měj otevřené oči, takže klasika, tam něco postavíme. Nebo to rupnem z vody. Jsou to bugy, které budu využívat pouze z časových důvodů. Kolik máme, já vím, mi řeknete použij srp. Srpím na to zatím. Já potřebuji jen pár jednotek. Tak, jeden modul a jde druhý modul. Doufám, že nebude ty vole. OK. Běží na opačnou stranu, potřebuji se napít. Bude sračka hned za startu? Nebude sračka ze startu, máme vodu. OK. Takže by to chtěl meloun. Máme meloun a chtělo by to borůvky. Ještě si tady vezmu nějaký meloun, ať máme do zásoby. Borůvky nic, borůvky tady jsou. Čučorětky pro mojich bratěl, kterýma sleduju. Možná to bude dneska rychlá akce, možná ne. Joj. Dobře, vyrobíme si aspoň nějaký obyčejný luk. A můžeme vyrobit nějaký kamenným šipu, max 12, stačí plně bohatě. No to bude lepší jak minule. Jak krásně vyje na měsíc a dovil. Dneska si uvědomuji, že mám nůž, takže nebudu zmatkovat jako v minulé epizodě. Beru kosti. Ty vole, to bude henka na kopcu, ne? A potřebujeme teda oxide. Protože asi nebudu stavit ani základnu snad nějakou. I když ta oxideová stanice, to je pár věcí. Ta základní do té bomby. Hodíme si to do slotu s kyslíkem. Ať se nám doplní stamina vždycky v tu chvilku. Bohužel škoda, že se to nestakuje automaticky. Je to takový blbý, ale...
Křemík nepotřebujeme. Mohli bychom ale začít možná potom kácet dřevo, a tím vás nebudu zdržovat. Je to přece jenom ukázování, co v které misi dělat. Ty vole, dobrý průsmík, tak tady asi ani neuvědomu, kdy jsem šel naposledy. Šel jsem tady někdy. Jo, to je průsmík do pouště, tady jsem šel jenom jednou snad. A není tady rybník? Ne, do pouště, tady jsme už něco hledali, jasný. Beru zpět, beru zpět. Pane vlček. Vle. Jelena, ne. Jelene, kámoš. Tak, co tu máme? Aha. To není dobrý. To není dobrý. My musíme se bavit Baťohů. Beast GPR. Co tady máme? Už tady máme velká, nebo ještě ne? Já to jelen. Super, tak teď se nám otevřou dvě místa. To si děláte kozí. To fakt... To jako really, ty vole. To je pěkně dementní. Já to musím vzat tady, do pouště, protože tady si myslím, že se do pouště nedostanu. Tak to je teda demence, ty vole, na entou tohle. Fakt, to je jenom udělaný, abyste lítali z mapy z jedné strany na druhou. A nemůžu vzat oba dva sloty. Nebo obě dvě ty stanice. Proč to nejde? Dobrá, takže jako idiot poletím tam a zpátky. Každopádně, jak to budu mít. Jak tam ponesu tu druhou, tak se podíváme, co budeme dělat dále. Takže jak vidíte, nacházíme se tady u jednoho ze dvou bodů. Ideálně najít nějaký spodek, nevím, jak to odhadnout. Já bych řekl, že teď jsou přímo pod tím. Takže potřebujeme postavit tady plošinu. Potřebujeme postavit plošinu, aby jsme se dostali vzhůru. A potřebujeme tu kamenný základ. Takhle. Já jsem to tady právě testoval několika různými způsoby a vzal jsem si málo dřevěných. Strávil jsem nad tím plno dní, pak mi to už nevycházelo časově dodělat. Takže proto místo ze středy to prostě vychází v sobotu a bude to možná častěji už Ikarusu. Protože ty mi se zdají být lehké, tak já jsem nad tím strávil hodně času, jo, než jsem vykoumal, co a jak použít, jak to vymyslet, aby to fungovalo. Protože ono dřevěné trámy fungují pouze do nějaké výšky a pak vám začnou se bortit. A mohl jsem to zkoušet různými způsoby podepírat, prostě to nefungovalo. Tak, tady nahážeme, co to půjde. Co nás to pustí. Takhle. Toto budu moct zebrat zpátky. A teďka nahoru. Takže tady začneme rovnou rampou. Poté vyběhnu. A dřevěnýma trámama porozbitek. Já už mám vše postavíno, vyrobeno, aby jsme se nezdržovali. Protože opravdu tady to těžení není jednoduché v té poušti. Navíc jsem několikrát umřel, i tak jsem si chtěl udělat dva levely. Takže to celkem šlo většinou. A to jsem zavrhl žebříky. Žebříky jsou největší debilovina, protože z nich se špatně pak staví. Špatně se na nich manipuluje, špatně se s nimi leze dolů. Takže jsem zavrhl u žebříky a nebudu dělat žebříky, pokud to nebude opravdu nutné. Tak, mně dochází... No, ne, dochází. Mi došly kůly dřevěné a nyní se podíváme,
jak to bude vypadat. Tamhle už vidíte jednu plošinu postavenou. Mám tam i vlastní dům, všechno z kamene. Což byla druhá věc, musel jsem pak všechno předělat vlastně do kamenů. Takže taky těžba, hodně železa. Takže to vše, víc se to nezdá, zdržuje čas jako prase. Tak teď to byla moje chyba. Výjimečně moje chyba. A tímto způsobem se musíme dostat až nahoru. Já si tady zase zaběhnu. Zpátky těch kamenných by mohlo aj stačit, si myslím. Nechám si u sebe ještě 4. Pro takovou jistotu. Strašný bouřky, furt jsem měl každou chvíli rozbitý barák. Tady už tady neopravuj prostě. Takže tady to mám vyrobíno. Takže já si nechám u sebe nějakých 4 kusy. Jsem udělal kravinu. Tady, kam jsem vyhodil ty? Jo, tady. Jo, tady mám sloup, pěrnej. No, hrozná komedie, popravdě. Takže tady vezmu kuli. A do možnosti, co unesu. Výborně. Unesu to. Nemám místo. Ale tak snad už by nám to mohlo vyjít. Říkám, trošičku jsem si to naddimenzoval. Občas si tady takhle fouknu nějaký level. Tady na vrchu jsem byl v jeskyni, tady je jediná jeskyně, co jsem našel nejblíže tady v tom místě. Je tam strašně moc materiálu. Ale taky strašně moc zvířat, jako dostat se dovnitř. Nebylo to jednoduché, nakonec to vyšlo hodně pum, teda. Teď ty pumy se rovnou zbavíme. Protože jak znám tu svíňu, půjde po mně a zničí mě stavbu. Problém na vrchu třeba ještě byl ten, že se mi tam motalo hodně slonů, tím pádem mi to komplikovalo trošku vyvraždění těch zvířat. Ale nakonec to době, jako bylo dobrý. Nevím, kolik těch kůlů ještě budu potřebovat teďka. Takže plošina, rampa, mekvak, jak jinak. Tady si dáme rovnou kůl. Jsem měl dát kůl a teďka hryznu. Takže znova rampa. Tak tady dáme kůl. OK, tak a teďka kůly tady dolů. Ano, mohl bych použít rovnou place, ale mě se s tím pak strašně blbě nějak manipuluje. Přijde mi, že to ovládání pak je ještě horší než takhle, když se tam prostě prsknu. A je to. Každému to asi fakt vyhovuje jinak. To vyhovuje takto. Jak jsme to daleko? Ty vole, ještě daleko. Je to prostě spotřeba dřeva, nějakých těch tačů, fibrů. Ale pak jsem měl jednu výhodu, že jsem měl hodně kůlů postavených tu původní stavbu a jakmile jsem začal stavět kamenný, tak se mi to začalo vracet. Takhle, takhle, takhle. Tady už by mohlo být teoreticky ne. Mám 4 mám, tak je využiju. Aha, já jich mám víc než 4. To je celkem záhul. Takhle. Jo. Takže zase dřevěný. Jako možná. Ty vole, kde to zastavím ty kůly, jde si tam na zemi. Možná by bylo jednodušší to dělat celý z kamenných, ale to bych musel natěžit víc, hodně kamene. A taky bych musel mít víc hřebíku, že jo, na tu stavbu. Doufám, že ta hyena, ty vole, nepoleze za mnou. Mi tady lehonce, ty vole, já jsem jeli to, fakt. Lehonce překvapila, jako, na vrchu. No, takže takhle, vlastně jsem se dostavil až tady nahoru, tady už zase nemám kůli.
Jo, tak ještě tak teoreticky jednu. A budeme tam. Zajímavý, že tyhle boční kuly nepraskajou, ty středovy praskaly. A to ani nevystužuju, jak vidíte. Předtím jsem to víceméně furt vystužoval. Ne, tady to musím ještě podepřít. Tak tady dáme kůl. Tady už by to teoreticky stačilo aj. Takhle. Jo, a jsme tu, takže dáme rampu, mekvaka, do prčic. Takže rampy jsem měl přesně. A tuhle plošinu, jestli se mi tady povede nějak nastavit. Tak, výborně, máme postavinu. Můžeme umístit, musíte to fakt dát přímo do kruhu. A já přemýšlím, kde na mě začnou utíkat. Vrať se do výsadkové lodě. To je vše. Jo, tak to je všechno, jo. Já jsem právě myslel, že bude ještě třetí bod, kde budeme muset. No, tak dobře, tohle. A tak nechám to u sebe. Bo nic nejde. Já jsem právě myslel, že tady budeme muset ještě skenovat z bodu 3. Protože psali, že budou divoká zvířata. Bla, bla, bla. Já ukážu jenom pak mapu, až se mi načte. Já to teda otevřu, zavřu a pak to znovu otevřu. Dvakrát jsem umřel ještě na pumu. Když jsem dávno mě zaběhlo asi zase 6 zvířat. A po té první smrti na žebříku jsem neměl žádný vybavení. Myslel jsem, že to proběhnu. A on hovno, prostě nešlo to ani za boha proběhnout. Ale jinak to bylo v pohodě. Prostě tam nějaká puma, ale pak těch smrtí ze žebříku naštěstí. Já jsem si točil nastavil ani respawn tady na ten spacák do mého domečku. Pouze jsem ho měl v jeskyni, kde když se teďka ukážeme. Já jsem vlastně běžel s tadyma takhle, tady v jeskyni jsem si udělal takový jak kdyby základnu. Dnes jsem měl ohniště s tím, že se tam pak vrátím zpátky pro ten druhý a tam už jsem tady hřízl po skále dolů. Tady má bych se nevyšplhal asi, ale s tím druhým už jsem to proběhl tady, takže to bylo na pohodičku. No a já si myslím, že tohle stihneme už doběhnout až. Tě se z paneláku, ale to je vysadková loď. Po cestě se nejspíš vyspíme v tom našem kempu. Já jsem nastavil respawn, protože kdyby mě teďka něco mělo zabít, tak bych musel se běžet až studma. A je to zbytečný. Mám vůbec něco? Mám. Dejme na obnovu staminy. Dejme si masenko. Masa jsem měl až, tyjo. Neviděl jsem už co s ním, já už jsem ani zvířata nestahoval, jo. Já jsem si pak vzal pár kostí a jinak už jsem ani maso nebral, kůži. Nic. Prostě přišlo mi to naprosto zbytečný. Zatěžování, tady další budík. Sami hedy. Jej, to jsem se netrefil, to jsem se uklikl. Teďka už to, jak říkám, bude vycházet možná nepravidelně. Já jsem totiž, jak jsem nepočítal s tím, že budu muset vytvářet hodně toho železa. Těžit celou stavu, přebudovávat, pak už jsem měl čas, pak jsem musel natáčet jiné věci. No, prostě ten... Naštěstí tady je to, že to na to máte nějakou dobu. Takže jsem to prostě vzdal. Neměl jsem sílu už to stočit 9 hodin, do 10 rendrovat, do půl 12 uploadovat a před 5 hodinou vstávat. Takže bohužel. Takže tady vlastně... Vždycky bývá strašně moc zvířat, ať máte ideálně možná by bylo spacák mět až tady v tom místě, protože mám, nebo si myslím, že by se tam nerespawnulo tolik zvířat, ale když já ho mám vlastně ten spacák, jak kdyby v tom forest biomu, u toho jezírka, což si ukážeme, a pokaždé, když se dostanete tím plusmikem, tak tady máte třeba 5 pům a 4 prasata a 4 hyeny a to prostě,
Dá se to proklíčkovat, ale je to náhoda jako prase. Mám pocit, že po mně utečete, jen ne. Teď je to tady prázdný, ale jinak to tady bývá nacvakaný havětí. Tak aspoň si tady užijte trošičku mé střelby. Mě už bolí i prsty z toho šprintování, protože tahle mapa to je, nebo tahle mi se zase jenom o sprintování. Tak tady už teoreticky si můžete natěžit po cestě nějaký železo, v zeleným dřevo. Když člověk ví, o co půjde, tak je to zase celkem rychlá mise. Tady dokonce, když mě zabili, tak Puma zůstala tady v jeskyni pod mě, neměla jsem nic. Kamenný nožík, tak jsme tady bojovali pod mě, no paráda. Jako video ze soubojů by bylo dlouhý hodinu a čtvrt. Ale to by nikoho nebavilo, stejně by přeskočil na místo, co se má udělat a místo konce. Takže proto to tam nedávám. Tady už v té jeskyni nejsou ti červy, to je jediná výhoda. Tak a tady je moje místo dvě a tady už je zase nějaká svíňa svinutá. Kamzík, no to je jedno. Zapálíme. Ty vole, slon. Aktivovat. Já jsem si ten spacák zrušil, já jsem idiot. A nemám kožešinu. No nic, takže je aktivovat a vio, ty vole. A víš, co teďka nejhorší? Ten slon. Ten slon to viděl a teďka půjde po mně. Idiot, takže. Tady jsem se ještě předtím rozsekal, skočil jsem tady z vrchu, jak jsem běžel. Poprvé, ty vole, dolamal jsem si nohy. Prostě papačka, tam hyena. Dobře, ten po mně nejde. Tady doporučuji vždycky běžet po pravé straně. Vlevo bývá medvěd. Po cestě jsem se mi bugl krásně mezi stromy, tak jsem mu tam ustřílel. Ještě kamennýma šipama. Jinak samozřejmě není problém, víte, že medvěd není ani taková hrozba, ani na nůž. A tady se mi bugl tady mezi stromy, tady jsem ho z vrchu dostal. Byl poměrně vysoko, vždycky bývá níž. No, ale my už se blížíme pro dnešek, to bude asi zase vše. Nebo ještě to není vše, tady samozřejmě musím doběhnout k lodi. Ale tohle už je jenom Vio domů, tady po mně jde. Dobrý, nejde po mně. Já už to přes ty chrásty a pod mě ani nevidím. To je jelen. Tady už je něco opravdu, co můžete potkat, je vlk. Myslím si, že medvěd tady nehrozí. V téhle oblasti. Tam byl vlk. Takže tady je to takový čistý na ten noční. Průběh se to dá. Relativně v klidu. Já už tady u lodě, v pohodě se jsem doběhl. No, určitě třeba doufám, že to byla pro vás nějaká inspirace. Nebo dejte mi rady, jak se to dělali vy, pochlubte se. Nebo nějaký další tripy, ty triky a tipy. Samozřejmě pro dnešek je to vše. Já asi na cestu, led bude dlouhý, dám tady k papání. Vyhodím z níle maso, baťužek si dám do baťušku. Nebo do slotu. No, já doufám, že mám vše, sekirku, nůž, krompáč, lahve mám. Takže jo, doufám, že se to líbilo, že jste se dodívali sem. No, jsem rád, že se vám ta série celkem líbí, mě baví, až na nějaký prostě zbytečně zlou a mise. No, a já se další pokračování tady Ikarusu těším. Ahoj.